V minulém videu jsme se zabývali tečnou ke kružnici v nějakém bodě, který leží na té kružnici. Ale zkusme si představit takovou situaci, že máme sestrojit tečnu ke kružnici z bodu, který na té kružnici neleží. A máme třeba bod M o souřadnicích méně 3, 0. A potřebujeme samozřejmě rovnici kružnice, takže kružnici budeme mít x na druhou plus y na druhou méně 2y se rovná 0. Tak, teďka ten postup je trochu složitější. Uvažujeme právě, že když máme takovouhle tečnu právě, tak ona bude mít nějaký ten dotykový bod T o souřadnicích x0 a y0. A jak bude ta tečna vypadat? Zkusme si to napsat nějak obecně, jak ta tečna bude vypadat pomocí toho x0 a y0, tedy souřadnic dotykového bodu. No pokud znáte tady ten vzorec pro tu obecnou, tak tím se to zjednoduší. Pokud ne, musíte převést na ten středový tvar a z něho to vyjádřit, ale já využiju tedy rovnou ten postup pro tady tu obecnou rovnici, aby to bylo rychlejší. Máme i x krát x0, že? X krát x0, vždycky jedno x tedy nahradíme tím x0, plus y krát y0, a teď tady bude méně y a méně y0, jo? Vždycky jako kdyby děleno dvěma. A jednou to bude méně y, méně jednou méně y 0. Takže to se rovná 0. Tohle to je obecná rovnice té tečny s tím, že my nevíme tedy ty body x 0 a y 0, což je docela blbý, ale za to víme, že na té tečně leží bod M. Té tečně leží bod M. A když bod M leží na tečně, tak ho tam můžeme dosadit a ta rovnost musí být splněna. Že co dostaneme, když si dosadíme body M3 a 0? Za x a za y, že? Protože to jsou neznámé. X, y jsou právě neznámé. X 0 a y 0 jsou konkrétní čísla. Takže minus 3x 0. Za y dostaneme 0, čili ten člen s y nám vypadne, zase nám vypadne a zbyde nám tady ještě minus y 0 se rovná 0. Když si to vynásobíme minus 1, dostaneme trochu hezčí. 3x 0 plus y 0 je rovno 0. Takže tohle to musí platit, je to vztah mezi souřadnicemi dotykového bodu. A pro ten dotykový bod platí ale také to, že leží na té kružnici. Leží na té kružnici. Čili, abychom zjistili dotykový bod, a když zjistíme dotykový bod, nebudeš problém vytvořit tečnu, tak ten dotykový bod musí splňovat jednak tuto rovnici a jednak tuto rovnici. A přepíšme to tedy. My hledáme tedy teďka ten náš jakoby, úkol. Náš úkol je tedy najít takový dotykový bod, nebo takové dotykové body, které leží jednak na té kružnici. Leží jednak na kružnici, což znamená, že musí splňovat rovnici, když si ten bod T, ještě to trochu opravím, když ten bod T si zapíšeme pomocí souřadnic. Teďka XY, jo, hledám obecně XY, tak on musí splňovat tu rovnici, protože leží na k, tak musí splňovat, že x na druhou plus y na druhou méně 2y se rovná 0. No ale zároveň musí splňovat tuto podmínku. A když se podíváme na to, máme x0 a y0, to je přímka nějaká. Přímku si můžeme označit jako p, protože jo, máme tady to vlastně obecná rovnice přímky v rovině. A ten bod T musí zároveň ležet na této přímce P, takže musí pro něj platit, že 3x plus y je rovno 0. A mimochodem této přímce se říká polára. A uvidíte, že vlastně ten průsečík přímky a kružnice má být tento bod, ale právě přímka a kružnice můžou mít dva body, že? A ono to právě bude vypadat takto nějak. Že ta přímka P bude vypadat tak. Takže vidíte, že tady vám vznikne ještě jeden dotykový bod, třeba T s čarou. A ty tečny budou celkem logicky dvě. Tečny z bodu M budou dvě tečny, dva dotykové body. A této přímce, tedy té přímce P, se říká někdy polára. Teď tady máme soustavu dvou rovnic obou neznámých. To by nemusel být problém vyřešit. Vyjádříme si y nejdříve. Y se rovná méně 3x. Dosadíme si do první rovnice a dostáváme x na druhou nám zůstává,
y na druhou. Za y se dosadíme méně 3x a dostáváme plus 9x na druhou. Méně 2y. Méně 2 a za y se dosadíme méně 3x, takže to bude plus 6x. To se rovná 0. Takže máme, to si může přepsat, když x na druhou plus 9x na druhou sečteme, dostáváme 10x na druhou plus 6x se rovná 0. Můžeme ještě vydělit dvěma, že? Dostaneme pak, když vydělíte dvěma celorovnice, dostanete 5x plus 3x. A ještě si vytkneme si x a dostaneme x krát 5x plus 3 je rovno 0. To jsme jenom vytkli x z obou dvou členů. Takže řešení tedy budou dvě, což jsme čekali, že protože budou dva dotykové body a dvě tečny. Buď bude x rovno 0, takže x1 třeba se rovná 0. A druhá možnost je, že se bude rovnat méně 3/5. Jo? Buď jeden z těch dvou členů musí být nulový, takže buď x se rovná 0, anebo 5x plus 3 se rovná 0. A když 5x plus 3 0, 5x plus 3 se rovná 0, tak 5x se musí rovnat méně 3, čili x se rovná méně 3/5. To se asi dá udělat i z hlavy, že jo? Takže x1, x2. Teď potřebujeme zjistit celý ten dotykový bod, nejenom x souřadnice. Takže jak k tomu dopadnou y souřadnice? y1. My víme, my jsme se vyjadřovali y. Musíme tu x souřadnici vynásobit méně 3. No, 0 krát minus 3 je pořád 0. A y2. Takže minus 3/5 krát minus 3, to je 9/5. Takže už máme dva dotykové body. 0, 0 a minus 3/5 9/5. A když známe dotykové body, tak udělat tečnu z bodu už je jednoduchý úkol, že? Dokonce my jsme si tu tečnu navíc vyjadřovali, obecně tedy, ale máme ji tady. My tady máme. A tady do této rovnice už nám stačí dosadit právě za x0, za y0. Za y0, že jo? A to je vlastně, my jsme to tady udělali obecně, že jsme měli kružnici, co jsme udělali tu tečnu. A teď tam můžeme dosadit ty naše body 0, 0. Jak to dopadne? Takže, aby to bylo trochu vidět, tak skopírujeme, já uděláme takhle. Skopírujeme tady tuhle tu část a neposuneme se nahoru, to už není místo. Takže jinak. A skopírujeme si v tom případě tuhle tu část, takže se omlouvám za tento. Tak. A jenom abychom to měli stále na očích, jo. Takže a teď si můžeme dosadit, když si vezmeme ten dotykový bod 0, 0, 0, 0, tak jak to dopadne? Když se dosadíte 0, 0, 0, tak vám vyjde přímka 0, vám vyjde přímka, tady vám vznikne 0, tady vám vznikne 0 a tady bude minus y. Tady je zase 0, takže y se rovná 0, že jo? Nebo minus y se rovná 0, což je to též. Ten druhý dotykový bod má souřadnice méně 3/5 a 9/5. Takže zase dosadíme x krát méně 3/5 plus y krát 9/5 minus y a minus 9/5. No, násobíme 5, je to trochu se zjednoduší a dostáváme minus 3x, minus 3x plus 9y, minus 5y, nesmíme zapomenout vynásobit 5 a méně 9. No a teď máme minus 3x, y sečteme, to je plus 3y, minus 9 a rovná se 0 samozřejmě. Rovná se 0 a i tady mělo být rovná se 0. Třikrát jsem to zapomněl, nevadí. No a pokud chcete mít u x kladné číslo, tak ještě můžeme vynásobit minus jinčkou. Minus 3x minus 3x minus 4y plus 9 se rovná 0. To je tedy ta druhá tečna. Takže takto vypadá jedna tečna a druhá tečna byla y se rovná 0. Tak to je jednoduchá. To byla T1. Takže jedna tečna a druhá tečna, my jsme čekali, že budou dvě, takže to nás nějak nepřekvapuje. Ten postup je samozřejmě složitější, než když máte tečnu přímo z bodu, který leží na té kružnici, protože musíte samozřejmě vůbec napřed tento právě bod zjistit, ale není to asi nic tedy nepřekonatelného si to zapamatovat jak na to. Musíte prostě napřed zjistit tu poláru,
Potom zjistíte průsečíky, poláry, kružnice a máte dotykový bod a pak už je to jenom tečna z bodu, který leží na kružnici.